Na druhou zkus tu hranu, kde je. Myslím tady ten náklon, víš? Jak jsme dělali. Jedna, druhá. No super, ta hrana je daleko, že? Tak. A dva. Tak pádlo pust. Nepotřebuješ ho teď. Tak, pust. 3, 2, 1. No vidíš, ke břehu, ke břehu, ke břehu. Tak. No vidíš, paráda. Dobrý, dobrý. Se směješ? No vidíš, tak ke břehu běž. Plavej ke břehu sama. Tak, tam je beton, na ten si stoupni. Tak, vidíš, no jo. Super. To je, co? No, ale byla zvenku hned, že jo? Ani si nezatáhla. No vidíš. Super. Dáváš si placáka? Tak, paráda. No. Musíme vytáhnout loď. Dívej. Jak se vytahuje loď plná vody. Odděláš si ten špun vzadu. Tak. Jo, a tam ti chyběl ještě jeden záběr na pravé straně, aby jela pořád rovně, jo? Zaber, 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 pádluj, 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 pádluj. Ještě náklon doleva. Zaber, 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 pádluj, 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 pádluj. Ještě náklon doleva. Pádluj, pádluj, pádluj. Jo, musíš pádlovat v takových peřejích. No, super, super. Nebrzdí pádlem, jo, jenom zabírat. Když zabrzdíš, tak tě to stáhne dolů zbytečně. Pádluj! A šup, šup, zaber, zaber. Ještě dál, ještě dál, ještě dál, náklon. No, to bylo lepší. Cítíš, že tě to vzalo. No. Nebrzdit, nebrzdit. Jo, vždycky zabíráme. Když přejíždíme proud, vždycky ten záběr děláme. Tak, no paráda. Super. Skvěle. Tak jedeme dál, no. Nebrzdit, nebrzdit. Jo, vždycky zabíráme. Když přejíždíme proud, vždycky ten záběr děláme. Tak, no paráda. Super. Skvěle. Tak jedeme dál, no.
Dívej, ještě co dělají kajakáři. Vyhoď pádlo, no. Jdem zabrat, udělat pár rychlých a náklon doprava. Náklon. Super, no to je ono. To bylo super, tak. Plavej na břeh, plavej sama. Plavej na břeh. A proto je mi dobrý boty. Jo, jasné. No, musela se pak tady zachránit sama. Jeli jsme pro botu, že? Jinak bych tahal tebe. Pádluj, pádluj. Tak, zastavíme tady, zaber na pravé straně. Dívej. Náklon, náklon.